díl světového šampionátu silničních motocyklů, velká cena Německa. Náš štáb na Sachsenringu ulovil velmi vzácný rozhovor s úřadujícím šampionem Jorgem Lorenzem ze Španělska. Vítěz minulé velké ceny Itálie v něm hodnotí mimo jiné i dosavadní výkony Karla Abrahama. Úřadující šampion Lorenzo vstupoval do sezóny jako velký favorit, ovšem dobře věděl, že dravci z Hondy mají lepší stroj a bude muset hodně bojovat. Na začátku sezóny měla Honda o poznání lepší motorku, ale myslím, že jsme odvedli velký kus práce a blížíme se. Zatím vyhrál 2 závody, doma v Cherezu a před 2 týdny v Itálii. 3krát byl druhý, jednou čtvrtý. Toho řadí v průběžném pořadí za Caseyho Stonera. Mrzí ho, že nedokončil v Silverstone a až 6. místo v Asenu. Zatím to není úplně ideální. Hlavně v Silverstone a Asenu jsem nebyl vůbec spokojený a Stoner díky tomu získal náskok. Ale sezóna je dlouhá, zbývá ještě přes 10 závodů a to je spousta šancí. V Německu má nevyřízené účty, na Sachsenringu ještě nikdy nevyhrál, a to v žádné kategorii. Zvítězit v Německu je můj velký sen. Jsem tady po 10. v mé dosavadní kariéře a ještě jsem ani jednou nezvítězil. Je to hodně dlouhá doba. A řeč přišla i na jeho soupeře Karla Abrahama, pro kterého má úřadující šampion jen slova chvály. Karel je nováčkem, ale velmi mě překvapil svými výkony. Nemá tu nejlepší motorku a je v malém týmu, ale i přesto ukázal v několika závodech, že na to má. Jorge Lorenzo bude na své první vítězství v Německu útočit ze 3. místa. To Karel Abraham měl v Německu hodně smolnou sobotu. V kvalifikaci šel hned 2krát k zemi, i tak ale dokázal zajet 13. čas. Pátek při volném trénování tovární jezdci Hondy spadli, ale včera si rozdělili první pozice v kvalifikaci. Nejrychlejším byl Casey Stoner, letos už po 6., druhý potom loňský vítěz Dani Pedrosa. Ten se stále ještě pere se zraněním klíční kosti, ale zdá se, že se forma vrací. První řadu potom doplní mistr světa Jorge Lorenzo, který na Sachsenringu ještě nikdy nevyhrál. Karel Abraham prožil smolnou sobotu, upadl v dopoledním tréninku a během kvalifikace dokonce 2krát. Měl problémy s přilnavostí předního kola, ale oba pády označil za zbytečné. Až ze 16. místa pojede Valentino Rossi, který si v pátek poranil nohu a loni operované rameno. Včera se mu vůbec nedařilo. Za námi už jsou 2 dnešní závody. Nejprve se jdeme podívat na to nejlepší ze 125. Závod nejslabší kubatury byl tak vyrovnaný, že vítěze nebyla schopná odhalit ani cílová fotografie.